Masarykově náměstí a proč říkám, že úplně krásný den, tak zahodí kvůli tomu, že hrajeme na festivalu krásným. Je krásný sluníčko, pěkný počasí vyšlo, ale za druhý dneska jedu z domova, dneska nejdu ze studia, dneska jsem se nemusel stát do studiu, protože máme nejmenovaného člena kapely, který dneska byl věci. Je to skvělý, cítím se strašně příjemně, nemusel se nic dělat a tenhle k tomu členovi, aby jsme viděli, jak to vypadalo, tak jsem mu nastražil díky jednomu členovi z rodiny naší skrytou kameru a uvidíme, jak se mu to líbilo. Jediná otázka je, nevíme, co s těma budeme dělat, co? Fire! A všechno, co jsme dneska dělali. Byl to krásný koncert a tohle byla nejzářivější část. Tady se loučí Peťa. Čau. Penca. Čau. Ejří. Čau.